Do největší kabaretní show všech job hledáme tanečníky, tanečnice, herce a herečky, zpěváky a zpěvačky. Lillipupy? Jo, ty taky. Lillipupy, chápě? Premiéra představení se koná 25. května v Tylově divadle v Kutné Hoře. Kritičte anonci. Hele, třeba takhle baba, co tam může umět? Podívej, tam nevypadá nějaká na hlavě, tak třeba. Tam nevypadá nějaká nadprůměrně talentová. Dobrý večer. Tak dá u mi rozvěk prsem, plechovky od piva, od Plzně, dvanáctky. Jistě, ale taky se na ní podívej, kdy tam má kozy, že by s tím rozdělají kapotu od Anie, kdyby chtěl. Se moc těšíme na vaše vystoupení, mladého paní. Těmhle se nám rozpřiská Kutnou Horu se Svatou Barbarou. Yeah.
zaslal větrou, protože to není na moci špatně drahá elektrika. Moc krát děkujeme, děvčátka, krásně jste si to. Ježiš, co jsem si na mě utíral holuby, hovado. Thank you.
Pepe, bože můj. Tady se to mě líbí. V loni mě umřel dědu. Pani Novátor! Pani Novátor, vás tady nemůžete bavit, pane, uprostřed představení, kde jste se... Ne, vy se nemusíte bát, baba nepouše, jenom žužlá, to se vám bude jít. Pani Novátor, já už jsem vám kolikrát říkala, že nemůžete bavit, pane, uprostřed představení. Já kvůli tomu hymnherně přijde, že si koupí nejdražší lístek do první řady, a pak se tady na ní nalepí taková zatrcatělá hnída. Pravnici. Až ta kravina skončí, jo? Ty mi dáš telefonní číslo? Já ti dám taky telefonní číslo? A uděláme spolu číslo. Ježiš! Pani Novákova! Bože, okamžitě přestaňte. Tolik čísel, kdyby vás člověk neviděl takhle zblízka, tak si myslí, že losujeme šťastných 10. Ty se nesmíjí, ty vole, dodatkové číslo je 69! Upřímně a ze srdce chtěla poděkovat za to, že jste dneska večer přišli a že jste tady v Kutné Hoře vytvořili tak krásnou atmosféru. Moc si toho vážíme a moc vám za to děkujeme. Děkujeme. Moc děkujeme. Vy jste byli všichni takový milý, skoro všichni. Na vás byla radost v pohledě. Ne, pak byli jste moc fajn, ale vždycky, když s klukama vyrážíme na představení, tak si říkáme, musíme dneska ty diváky trochu rozveselit, musíme je trochu nabít nějakou veselou, pozitivní energii do téhletý mizerný doby. A já musím říct, že vy jste dneska byli tak strašně fajn, že vám se podařilo nás nabít energii na cestu zpátky domů do Prahy. Moc vám za to děkujeme.